Čus lidi, vítám se do dalšího videa, dneska jsme tady zase s Hroušan do Fight 2, jo, díl třetí, jo, furt to říkám, já vím, furt to natáčím, jo, já vím, ne, nevíte, ale já to jo, ale já možná taky ne, jo, tak, what the fuck, jo, musím se trošku tady asi dosvičit, umím ještě ten takový ten, jo, umím, jo. Teď vidíte moje dotyky. A zase nebudu mluvit, protože neumím. Dobrá, tak tam jsem vůbec mrknul, jestli se na mě něco neodemknulo. Takže to by asi napsalo. OK. Dosáhně, jak bych vypadal tady v tom. Ustý. Jak je tady to ne, no. No, tak jde to, no, docela hustý. What the fuck? Jo, English? Ne, ne. Máte češtinu? Ne, nemaj. A, teď jsem to přepnul. Doprč, zase jsem to přepnul. Jo, a asi jdeme na to teda. Takže... Jdu se mrknout, jdeme si tady dát fight. Normál, ok. Měna jsme proti němu prohráli. No, proti ní dokonce. A zajímá mě, jestli teď to bude stejný. To počít. Já bych řekl, že docela to nedávám. OK. Slik. Počkejte. Ty vole, dobře. Jak to hoď? To hoď. Máš. Já zase nemluvím, já se zvykám nemluvit, já se vážně omlouvám. Ale víte co? Jako pánko. Ach jo, jo, nebude záda. No. Jak kdybyste chtěli více dělají, tak rozhodně zanechte like. Takže rozhodně. Jo, to jsem já. OK. Hele, teď musím si to. Jo. Tak, ok, je to bylo jen tak. Dobrý. Teď jsem první vyhrál. Já vím, furt se zlepšuju, já to vím, já jsem totiž dobrý. Bude to furt se zadej, já nevím, bude. Later. What the fuck? Ok, tohle prý už je hard. Ježi, tady to když mám 10. To jsem si kupoval. A za tady to. OK. What the fuck? Lol. No to nemám peníze, ale na tohle bych mohl mít money. Nemám. Takže. Bohužel. Pak si budu kupovat tady to. Tady to svině. Já jsem to dohrál, já jsem měl i tady to. Což je... Co s tím se nedá bojovat, lidi. To je hodně těžký. To, když chcete kopnout, to není úplně nejlepší.
Ukažte, už to. Jo, tady ty jsem už měl. Tady tu mačetu jsem taky měl, to už jsem měl všechny, ale... Ale tohleto teď si můžu koupit, okej. Okay. Už tak hovno. Nějaký problém, co to je. Jasně, okej. Okay. Jdem se tady marknout, jak to je, no bok, ty vole, to jsem nevěděl. Jo. Čeká, jak se dělat to, tamto. Jde co? Jako. Počkej, jo, tohle jsou dva. Zajímavé, co tady to, tady je. Jo, tohle to znám, ale to je tady třeba. A co tady to? No, tak to je automaticky, nebo se tady... What the fuck, počkej, tak jdem hrát zase. Zkusíme. Takže zkusit to můžem, ale... Vypadá to, že spíš prohrám. Ok, ten týpek není. Jo. Jak tohle dělá? To bude jako dopředu. Počkej, teď napište do komentářů, jak se tohle dělá. Mě to docela hodně zajímá. Se dělá jako nějak jako... Svatem nebo co? What the fuck? Lidi, já cípám. OK. To nejde. To nejde. Jako zvládl bych to, ale... Ale on má jak má ty. No, jsem hnedka dole. Ty vole, to je... OK. Takže já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud jo, zanechte tady like. V případě mi dejte odběr. Samozřejmě napište komentáře, kdybyste chtěli víc dílů a lajkujte to video, kdybyste chtěli víc dílů. Jo, a do komentáře můžete napsat, co byste chtěli příště. Nějakou hru. A to video sdílejte. Jo, a neřekl jsem, že se vám tady něco zobrazí. Jo, něco vám tady něco zobrazí. Takže dejte like, tohleto, tamhleto a tamhleto a tamhleto a tohle je to moc a... Čau.